No, hlavně ty roky, protože nemáme malované, nebo neměli jsme malované hodně dlouho a tím, že se dělala vlastně rekonstrukce celého toho baráku a měnily se okna, takže toto bylo rozbombardované úplně celé, tak jsme se rozhodli s manželkou, že k tomu vymalování přistoupíme, no ale hned bylo jasné, že už si to nebudeme dělat své pomoci jako před 25 rokama, ale že si podíváme po nějaké firmě. Nechal jsem to na manželce, ona ráda hledá na internetu a tak našla právě tu vaši firmu, ale kromě jiného jsme ještě vlastně měli vizitku od vás, kde bydlí syn v Ostravě a tam v tom jeho baraku, kde on tam bydlí, tak tam byla shodou okolností vaše vizitka, takže jsme se vlastně trefili dvakrát do stejné firmy. Tak to dá se říct, že bylo kolem měsíce. Našli jsme vlastně tu vaši firmu, telefonní číslo, zjistili jsme, že po 10 až 12 dnech můžeme začít malovat, potom co bude vlastně to okno už zadělané, jo, a aby to zavadlo správně ta malta. No takže pak jsme volali vám, tam jsme se domluvili a našli jsme termín, který nám vyhovoval i byli volní malíři a už to bylo hotové. No tak oni prakticky, jsem to v uvozovkách říkal, že 1,5 až 2 hodiny skoro nemalovali. Ano, nemalovali, ale vlastně chystali všecko. Všecko si přikryli, ať už podlahu, ať už veškerý nábytek, prostě všecko, co by se mohlo při tom malování postříkat, tak všecko to vlastně během těch zhruba 2 hodin připravili, no a pak se začalo malovat. Zhruba, když tak zaberu kolem té 9., půl 10. se začalo malovat. Několik vrstev to bylo nanášeno a myslím, že tak nějak mezi 3:30 až 3:45 odjížděli s hotovou prací a s uklizeným, takže uklizeným. Tak já bych doporučil každému, kdo jako chce mít pěkně vymalované, kdo chce mít rychle vymalované a dá se říct i dost málo nepořádků u toho. Už jsem tady i v baraku asi 2 sousedům tu vaši firmu tak nějak nasmlouval nebo řekl, dal jsem jim kontakt daně, vy možná se třeba už ozvali, ale jinak já jsem byl spokojený a klidně bych každému tu firmu doporučil.